Dej like, odběr, koukni na Twitch, čekni Reddit a hoď follow na Instagram. Znáte Božka, všechno spraví, znáte Božka, šikulu. Zdravím Dominika a Pavla. Jo, měl by to i trošku studit, ale... Kurva. To nesmíš na streamu už ukazovat. Nejdem na červenou, nebojte, nejdem. Nejdem na červenou. Víš jak, ty nesmíš na stream ukazovat, že jdem na červenou. Nejdem na červenou. To není dobrý nápad. Čet, nebojte. Kurva. Pičo, hýbni. Děkuji. Hej, mě by tam nikdo nestrčil ruku, vole. Jebe ti. Ty kokot. Mě bolí dva prsty, ty kokot, na to, že až celou ruku. Já mám vlastně zapalo webku, já jsem píča. Sportovní podprsenka, jak kdybych něco, vole, to je jak kdybych ukázala ponožky, ty kokot. Jo. Je, yeah, špatná díra. Aha. Aj tady. Dobrý večer, kdo tu brečel? Pane ti nůž a... nevím co, ty... okradu tě na iGames normálně. Jdu se zabít. Normálně, to tam mami, Erdazír! Erdazír! In way of fast unglasses in way. Co? In way of fast unglasses in way. What? What the fuck? Lebo nechcem někoho, Milan Bůh. Jo, tak ale tohle je okno, jo? Prosím. Tohle je okno. Dobre, dobre. Dobre, trošku se vzdělte, lebo... že mi to uletí z ruky. Já. Ještě trošku dál, ještě. Ježiš, jo. Děku. Pomoc! Tede! Tede! Já hořím! Hej chat, já nemám obočí podle mě. Vy ho vidíte? Já ne. Jeď pryč! Rychle! Co? To je on. Kokoti, rychle pryč.